Takže čaute lidi, já jsem Blaster a vítejte u nového let's play na hru Unturned. Kdo tuhle hru nezná, může čekat něco jako Minecraft, DayZ a jakýkoliv survival hry, jako je třeba Forest a tak dále. A spavili jsme se tady, jenom máme základní věci. Tady dole si můžete všimnout, že to červený jsou životy, pak tam máme jídlo, vodu, radiaci a energii, kterou můžeme sprintovat. Máme tu nějaké jídlo, základní a jenom baterku, takže naším úkolem bude najít si něco na přežití. A tahle hra se mi hrozně líbí, sice OK, je to trošku podobný Minecraftu, ale fakt u téhle hry můžu vydržet třeba 5 hodin, a protože jsme to chtěli natáčet s aktivem multiplayer, ale bohužel nám to nevyšlo, protože je to přes hamači a hamači nám blbne. Zkusíme tady tohle auto, ale vypadá to, že tohle auto nemá žádný benzín, takže s bohem auto. Čus! A wow. No, jinak, ještě jsme tu neviděli ani jedno zombíka, myslím, že tam vzadu je jeden. Jinak tahle hra není moc náročná, protože ji nehraju na úplně jako extra efekty, a kdybych ji hrál na ultra třeba efekty, tak nám to může být třeba na 3 FPS jet, protože je to fakt jako drsný. A pokud se nepletu, tak tam vidím nějaký prase. V dálině to je jedno, zrovna je tma, tam už byli zombíci, já se jim radši vyhnu, protože dokud nemáme zbraně, jak jsme na tom celkem špatně. A měl bych začít už sprintovat, jinak vypadám tady takhle. Nic jako extra, zatím u sebe skoro nic nemám. A rožnem si, OK. Wow. Jinak, doufám, že se vám líbí náhledy videí, protože se s nima fakt moc dávám záležet. Wow. Jo, tam, myslím, že tam bliká maják nebo něco takového, takže bychom se tam mohli podívat. Tahle mapa není moc veliká a troufl bych si říct, že už skoro celou znám. A tady máme nějaký 2D kytíčky, ty stromy jsou sice hrozný. A máme tu nějakou vesnici, jak se tam půjdeme podívat. To auto vypadá použitelně, uvidíme, jestli v něm bude benzín, a pokud ne, tak by tam měly být aspoň kanistry. Budeme se podívat tam nahoru k tomu svítícímu. OK, takže tu vidíme prvního zombíka. A já bych ho trošku takhle obešel. Aha, tak benzín tu není. A sakra, OK, už jde po nás. Takže jdeme tady do téhle stodoly, tady máme nějaký dřevo. Tady vyskočím z okna, oni si budou myslet, že jsem na druhé straně, vezmu tady tu pistoli. Sakra, nemám místo, rychle vyhodí tady tohle. Ne, moment, já to tady postavím. Sakra, ne! Jo, on to zakop. Rychle vezmu 4 zbraň, odjistím. Oni umřeli asi. To je jedno. Je senka někdo? Ne? Absolutně nevím, jak jsem se jich zbavil, ale oba dva umřeli na tady těchto kůlech. Oh damn, OK. Můžeme se podívat tady do téhle. Oh, tady je další. Oh, motorovka. OK, promiň, kámo. A je mrtvej. Motorovku si bereme místo tady nějakýho. Sakra, už se mi zbudilo něco víc. Popravdě je tu celkem dost zbraní. Na to, jaký. Tady je totiž ještě. Takže tady vyhodíme tuhle čokoládu, protože to jsou fakt peckový zbraně. Motorovku, wow. A pistole je už prázdná, náboj do ní nemáme, takže ji vyhodíme. Chápu vás, je to celkem dost rychlej úvod. Nevím, jestli si úplně na všechny tohle rychle zvyknete, ale doufám, že jo. A já se vydám, tam nahoru půjdem. Máme brokovnici a motorovku, takže bych řekl, že jsme na tom hodně dobře na ten začátek. Oh, jo. Takže nám to bliká, popravdě tam jsem ještě nebyl, uvidíme, co tam vůbec je. Tak, doufám, že tady nebude u nějaký společníci. Ne, jsme tu sami a vylezeme nahoru. Oh, to lezení je trošku divný, ale nevadí. A jsme nahoře. Oh, to je to nebezpečný. Tady je nějaká plechovka a řekl bych, že tím to končí, to je škoda. A tady asi už nic není, asi nejsem jistý, jestli se. Moment, a když tam něco je, tak by se tam dalo nějak. Jo, dá se tam skočit. Já to můžu vylézt vlastně. Sakra, já si zlomil nohu. Ne. Tak já se omlouvám, ale já jsem si zlomil nohu. To znamená, že budeme teďka o něco pomalejší, ale časem ta noha sroste. A to je celkem v háji.
A už mám celkem žízeň a celkově ta radiace a nemůžu sprintovat. Jo, je to hodně v háji, ale nebuďme hnedka negativní, doufám, že se všechno vyřeší. Jinak mám namířeno tam dolů, nevím, jestli to vidíte. A tady máme auto, teď jde o to, jestli je v něm benzín. To, že takhle jakoby trošku tak to je jenom trošku rozbitý, ale pokud v něm bude benzín, tak to bude pecka. Je v něm benzín, wow, 15 benzínů. Sakra, strom. Já jsem názor do stromu. Rožní. A skončil jsem, že jo? Ne, OK. Promiň, strome, měl jsem tě rád. A pokácel jsem ho. Myslím, že mám teďka šanci odsud odjet. Nebo ne? Aha, no. Musím se přiznat, že vím, že je tam věc, která nám může pomoct tady tohle auto odsud dostat. Ale celkově se dostat k té věci bude dost náročný, když nemůžu sprintovat, pak se to můžu mít podívat pro tu věc. Ona to auto jakoby vymrští do vzduchu a tím ho odsekne. Ale teďka bychom se spíš měli starat tady o tohle. Tu brokovnici bych si šetřil, spíš bych tady tu motorovku a už po nás jde, tak ho asi zneškodníme. A nevypadá OK, moc mu to zrovna neubralo. A nevidím tu ještě někoho. A někoho to slyším, aha. Tady je kamarád, ale toho jsme rozsekali rychle. Tak, co máme tady? Nějaký semínko. Nějaký další semínko, pojď sem. OK, jako popravdě to jde hodně rychle. My tu máme vlastně místo, já tady mám totiž kuši, teďka jsem našel. Jaký pecka. Možná bychom si mohli tady rožnout, když tady takhle chodíme. Nějaký náboje, to asi nic. Doufám, že to není do toho mýho zrovna, asi ne. A už se nám zahyla noha, super, zbraň na blízko, ale já nevím, co můžu vyhodit. Asi tu kuši, protože mám do ní jenom jeden číp, tak bych řekl, že je spíš jako zbytečná. A tu motorovku bych si celkově šetřil, tady je mačeta, ale já mám teda radši sekeru. Tak jo. A ještě tady je taková bouda, tak se do ní půjdeme podívat. Doufám, že vidíte dobře, když je ta noc. Tady máme další brokovnici. Jenomže na ní nemáme místo, protože nemáme ještě baťoch. Jsem zpět a rozhodl jsem se, že ji tady nechám. Protože celkově vlastně ani tak moc jako potřebná není, ale to auto je potřebný hodně. A proto si teďka skočíme tam pro to, co bylo nahoře. A já se vám za chvilku ozvu. Tak, musel jsem tady použít tuhle zbraň, protože celkově mi vlastně došlo, že mi dojde místo. Jakmile si budu chtít vzít tam tu věc a baterka je celkem ještě potřebná. Jsme aspoň vůbec něco viděli. A tak vlastně tady tuhle zbraň vystřílím. Doufám, že ještě bude na něco potřeba, ale pokud ne, tak je to jedno. A ano, ta věc tady doopravdy je, tak já ustřelím tady do toho auta. Aha. Já bych si dával trošku bacha. Trošku odstup, protože to auto udělá... Jo. A už je skoro ráno. A to je fakt super. A takže se vydáme tam k tomu autu. Tak a jsem zpět a vypadá to, že si za sebou táhnu pár zombíků. Kliknu tady na to. A autu to vůbec nepomohlo. A to je celkem v háji. Pojď sem, ty jedno... OK. Ne, to na tebe nechci použít. Tohle. Ne. Kde mám tu motorovku? OK, já to můžu použít víckrát. Takže můžu víckrát tady to auto dostat jinam. Jo, a jsme odsaď pryč, ale přiznám se, že skoro vůbec nic nevidím. A už vidíme trošku. A teprve teď jsem si všiml, že mám 50%
od dehydratace a 50% od jídla, což je celkem špatný, takže bychom měli co nejrychleji najít nějaký město. Benzín můžete vidět tady dole, je to jenom 13. A to není zrovna pecka. A tady je město. A protože... Tak tady přejedu pár zombíků a asi na to už kašlu s tímhle autem. Protože stejně tady není vůbec nic vidět a jdeme na ně. No, zrovna tímhle ne. Já bych řekl, že ta motorovka je neomezená, což je celkem jako dobrý. Protože vidíte, jak je to úplně v pohodě, jako ničí. Tak jo, takže jdem to tady prozkoumat. Takže já bych šel na poštu. Cítící pendrek, díky, nechci. Kladivo, jo, to je prý jedno z nejlepších, tak to můžeme vyměnit tady za tohle. I tohle už asi nepotřebujeme, a tady po mně něco jde. Tak, to už to po mně nejde. Tak, tady máme tady tuhle věc a kámoš mi poradil, že když ji dám do craftingu a tady s tímhle, tak mi vznikne osvětlená maska. Moment. Crafting. Pak pecka a teď si ji můžu nasadit a enkem se to vypíná. Super, takže mě může svítit maska. Tady máme jenom nějaký kladivo, hřebíky, to asi nebudeme zatím moc zrovna potřebovat. Takže tu máme kladivo a motorovku, to je bomba. Tak jo. A jdeme to tady vyvraždit. Umí to ničit ty ploty a tak? Nevypadá to. Tak, sundáme tady těchto pár otravů. A mi nedělá problém. A jsem si vědomý toho, že tenhle let's play bude o něco delší, protože je to fakt totiž pecková hra. A myslím, že jako vás to může hodně bavit. Pojď. Pojď. Celý to tady vyvraždíme. Tak, já si jenom na chvilku skočím sem. A já tady mám nějaký vylepšení skillu, mám 86 skillů. Takže si tady můžeme do něčeho přidat. Do damage a už nemáme na nic. A do přežití. OK, to je fajn. A jo, tady jsem jednou zaparkoval auto, no to je jedno. Kola, to je super, to nám doplní vodu. Tak, já se ho jako nebojím, jenom že jsem se zrovna dopíjel, tak jsem... Cože? Pánev, luk, ten je celkem k ničemu, nějaký šípy. Na dálku já moc nebojuju. Takže je to pro mě celkem zbytečný. A chtěl by to nějaké oblečení, tady běhat nahej. Není zrovna fajn. Takže to vidím, wow, jo, to auto tady bylo. Takže se tady půjdeme podívat do jídla, protože já potřebuji jídlo. Co pak tu máme? Nůž, mlíko, myslím, že to mi nepřidává radiaci, protože většina pití... A přidává moldy, aha, zkažené. Sakra, jsem si to nepřečet. Large bottle water. Ještě jsou tady někde léky, takže by to celkově mělo... Jo, už nemáme žízeň, teďka máme zase hlad. Co je tohle? To je nějaký pitíčko. To je jedno, budeme pokračovat. A pak si seženeme léky na tu radiaci. Tak, pojď. No tak, no šikovnej. Tak, co je tady v téhle budově? Baseballka. Nějaký náboje. A nic, tyjo, počítač, kvalitně vybavená rodina. Tady máme nějakou čepicu, ale my máme čepicu, vodu nějakou, baterku. Máme svítící čepicu, nepotřebujeme. A potato chips, něco takového. Co? Jo, to mi přidalo. Jako, pojďte. Jsem zvyklý před zombíkama utíkat, ale jakmile jsem našel tady tuhle boží zbraň, tak se zombíků skoro vůbec nebojím. Jo. Takže teďka projít už jenom tady. A konec města a myslím, že bych tenhle díl už mohl ukončit. A pokud se vám to líbí, dejte like a můžete se těšit na další video. Tady je policaj. Tady máme policajta. Čau policajte.
Bandáž. Počítač, A nějaká zbraň. Wow, tak jo no, tak dobrý no. Máme asi tu nejlepší zbraň ever, ale OK. A tady jsou léky. Ale předtím musím tady zneškodnit tady tohodle. Koukneme na skilly, něco tady doplníme. Míření, OK, doplnili jsme míření. Adrenalin, ten zatím asi jako hodně důležitý bych nepovažoval. To je na to, když si zlomíte nohu. Sakra, tady se nedá projít, ale on projde, v pohodě, udělej si co máš, v klidu. No, tohle bych asi moc neřezal, takže to nějak obejdem. Trošku si tady zasprintujeme okolo. A máme tu nějaký léky, ano, tady jsou nějaký. Tak si je vezmem. A je to hnedka o něco lepší. A sakra. Tak tohle bylo o něco horší, mám celkem pryč životy. Ale tady je bandáž, takže já se tady omotám bandáží a ono mi to dodá životy, ale myslím, že tady byla ještě jedna bandáž, takže bych se mohl ještě jednou... Ne, nebyla, aha, tak se mi to zdálo. Bandáž. Ale popravdě je to celkem dost málo léků, čekal jsem toho o něco víc. Tak snad to bude časem lepší. Tady mám nějakou tuňáka. Hej tuňáku. A ještě něco. Jak to sníme, ať nemáme hlad. Tady máme všechno zkažený. Co je tohle? Jo. Tak jo. A tady máme nějaký díly na auta, tady máme zase ten převraceč. Ale ten asi nějak moc nepotřebujeme, ale hlavně bychom tu tady krumpáč, ne, to je páčidlo, ale krumpáč je tu taky. A tady máme benzínku, což je taky super. Je to ono, tohle je ta nejpeskovější věc, to umí opravovat auta a tak. Tuhle zbraň bych asi vystřílel, protože stejně to nevidím nějak. Ne, tuhle zbraň ne, asi tady tuhle bych zahodil. Já nevím, já jsem tady už jako dávno měl najít úplně jinou věc, ale to je jedno. Takže to vidím na to, že si budeme spravit auto, co jsem tady viděl. Tak ho opravím. No, tak, super, hezky opravený. Tak. Trošku couvnem a zajedeme tam do toho boku. OK, projedeme tady doprava. Tady k té benzínové pumpě. OK, to máme zase plný. Nalijem. Přeběhnem. Nalijem. Tyjo, to byl nějaký nesmrtelný zombík. Mám tam už... Tak, já bych řekl, že asi to bude stačit. Protože tady jsou takový různý superový... no, jak se tomu říká, prostě popelnice, krabice a v nich jsou superové věci. Tak si trošku k tomu zaběhnem. Halo? Nikdo? OK. Tam někdo leží a opaluje se. Tak jo, tam je baťoch. Tam je baťoch. Rychle sundej ho. Baťoch. Dam. Baťůžek můj. Rychle vyhoď něco. Stůj. Tak jo. Oblečeme si baťoch a tím se nám zvětší obrovský prostor. A to je fakt mega dobrý. Tak, já si tu trošku přeházím věci. A teď si můžeme vzít hromadu věcí, co v té vesnici vlastně bylo. A já se pro ně vrátím. A došla mi energie, nemůžu sprintovat. Takže to vidím, že se jenom vrátím pro nějaké jídlo a pak se vám ozvu. Tak jsem zpět, tady mám věci na úpravu auta, nějaký pití a tak celkově. A řekl bych, že bychom se mohli vydat na... jo, hustě, já se můžu koukat i takhle dozadu. Jak couvám. OK, otočíme to tu a pojedeme do neznáma.
Vstříc dobrodružství. Počkej, o tom jsem přijel. Moment. To je jedno, vezmeme to tady někde? Tudy? Jo, třeba tam. Doufám, že jsem ho tam nepřijel. Uvidíme. A jsem tu a dojel jsem tady k nějaký tý a tady bych možná tento díl i ukončil, tak tady přijedem. Sakra. Hou! OK, tak to bylo hodně rychlý. Wow. Ne. A už se na tom docela špatně, vidíte, že mi trošku možná teďka zešedla obrazovka, možná se mi to jenom zdá, ale pak když máte třeba jenom 10, tak to fakt dělá. Takže se tady projdeme, co tady máme. A já bych to ukončil. Kalhoty, jej! Takhle si je na sebe oblečete. A pak už je máte na sobě. Nějaký zásobník. Swift magazín, tohle je novůch. Nějaký novůch. Tak nic, tak do novůchu nemáme náboje. Wow, magnum. Kolik v něm jsou nábojů? 6. Wow, tak jo, no. Tak to je pecka. 6 nábojů do magnumu. Doufám, že do něho ještě najdeme nějaký zásobníky. Ale to už bych chtěl asi moc. Ale zásobníky se do něho určitě dají najít úplně v pohodě. A už nemám energii. A ještě jsem se nekoukal tady dovnitř. Tady nějaká pilka. Bonjour clip. Není to tady do tohohle náhodou? Reload, Rko. Tčko. Asi nic. Tak nevím, do čeho to je. To je jedno. Odem, luk. Drsnej luk. Ohoho. No tak to ne. To je drsnej luk. Tak ten chci. Wow. Kde je? Tady zombík. Tak jo. Do svidania. Hoho. Tak to je drsný skills. Tak máme 69 skillů. Do čeho si je dáme? Asi do rychlosti, tady jsem něco mohl přidat. A do přežití. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte video ohodnotit. A uvidíme se příště. Čaute.